Co se s námi děje, když pijeme alkohol? Alkohol na naše tělo působí jako mix kokainu, heroinu a antidepresiv v jednom. Z krátkodobého hlediska nás dělá šťastnými, protože ovlivňuje uvolňování dopaminu v mozku. Odstraňuje únavu a zábrany, čímž může docházet ke špatným rozhodnutím. V lepším případě koupíte jen pár dražších drinků, v horším případě se s někým poperete, či dokonce budete mít sex. Po pár skleničkách začnete mít problémy s koordinací i artikulací a bude se vám rozostřovat zrak. Můžete se spolehnout, že spánek bude stát za nic, protože se nedostanete do hlubokých fází spánku a tělo ani mysl si neodpočine. Pokud to opravdu přeženete, hrozí, že podráždíte žaludeční sliznice, to povede k refluxu či dokonce ke zvracení. Můžete si být jisti, že další den budete bez dopaminu, tedy bez chuti do života, motivace a energie, protože jste všechen dopamin vystříleli večer v baru. Toto byly krátkodobé účinky alkoholu. Pokud by vás zajímaly dlouhodobé, napište nám to do komentářů.